máme dvojbřitvou sekeru tady v módech a můžeme jít asi rovnou na to. Jo, a lidi, dali jste 10 zhlídnutí a 3 lajky, takže je to úplně v pohodě. Takže dáme tady to plusko, dáme tady tool, jak se to bude jmenovat? Doble. Akce. Nějak tak. Vytvoříme. Jo, a jdem na texturu. Takže vytvoříme si texturu, dáme si 19x19. A za chvilku by někdo měl přijít. A jo, už je tady. A je čupé! Takže, ale dneska to máme vytvářet spolu. Čuky, čuky. A ještě teda to ní. A jdeme dělat tu sekeru teda. Takže, kde je hnědá? Taká hnědá dole. Tady dole. Jo. Jo. Ok. Takže uděláme takový. A to je moc velký, to je moc velký. To hodně takový. Nebo. Ať je to napravo. Uděláme to přes celý. Takhle nějak. Takhle jsem to nechtěl. Tady ve prostřed to vymažem. No, uvidíš, co to bude. Ne, tak jsem chtěl červenou lidi, sorry. Jo, já už vím, co chceš udělat. On ne, ona to guma úplnej. Takže si to pak přiděláme. Úplně v pohodě. Tak a teďka si vezmeme tu hnědou. Tady to je hnědá, doufám. Jo, je to hnědá. Počkej, není. Tuhle jsem používal. Jo. Hej, jak to, že jsem to změnila? Tak si dáme hnědou. Tak. Ne, to není ona. Je to hnědá. To je ta ona. Tady ta. Tak. A takhle to máme. A teďka si vezmeme takový... Je to další, jestli chceme dělat dvou sekeru. No, já myslím, že tady bude toto, tady bude jedno a tady druhý. Tak jo. Tak lidi, omlouvám se, já jsem to teďka úplně pokazil. Tak teďka. Jdeme si výtušku, změníme barvu nějakou šedou. Tak. Takhle si nějak uděláme, já to pak ještě zlepším. Brambora, kdyby tě něco zajímalo. Kurňa. Nebude to asi takhle velký. Ugumem takhle kousek. Hej, ty chceš mi to ugum. Tak, no nic, tak jdeme. Co to je? Tady to je další brambora. Kdo tady nedá like, tak... Jo, kdo tady nedá like? Tak je, kdo neviděl minulý video, tak ten soused z toho videa... Z Fortniteu! Říkám. Počkej. Jo, já už vím! Tak toho zabije někdo, nevím. Tak jdeme konečně dělat. Tak tady uděláme. Úplně to samý. Ugumujem si to a jdeme udělat. Může to zkusit? Počkáme. A to je těžké. Počkat. Tady to ještě lidi musíme trošku upravit. Tak, aby to nějak vypadalo. Co je? Ještě to vyplníme tady. Myslím, že máme jednu stranu. Takový, ještě tomu dáme nějaký víra. Můžu to udělat? Zášku. No, pač, co? To jak kamen na nědočervené tyčince. Neudělejte právě. A víš, co znamená vůbec ta červená? Jo, jako krev. Ne. Tak co se píš? Prostě
doba. Můžeme zmenšit, no. To je jedno. Můžete tam udělat? To je hrozně pěkně. Tak. OK, tak si dáme. Tak prostě, musím to nějaký kočmárnout rychle. Hej, já mám gumu. Ty jsi šutný. Tondo, jestli mi do toho stavu budeš bouchat. Tak, tak Ondra, máme tu sekeru a zabije tě s ním. Co je? Ne, tady jsem to chtěl dát. Jau. Tady. To zbra hezčí. Trošku líp. No, já myslím, že to vypadá úplně stejně. Dobře. Mám první. To vypadá úplně stejně. Ne, tady to... Co to je? Ondro! Tady to byl špatný nápad. Můžu to udělat? Já to dokážu. Dáme tomu nějakou výraznou. Lidičky, slyšičky. Urně. Tady má být. No tak to tam necháme, když... Když se zase musel měnit barvu. Tak nějak. Vídej, Ondra! Nějak tak. Ondra je nejlepší tyto prvé věci. Jo, ale je vídej. Ježiši Maria, co to tady? To nejsi je. To takové. To takové. Takže, já myslím, že bys to měl upravit, lidi. Lidi, na konci tohohle videa, to se to i vyzkouším. Jo, jo. Já myslím, že to vypadá jako krumpáč nějaký, jo. Ne, ten moc malý tohle. A mně by to zase přišlo hezký, Ondro. Co? Tak bys mi mohli udělat dvě. Takhle se mi to líbilo. Jen bys mi pak museli udělat jich. Tak a to bych udělal. Jo, takhle je to hezký. A tady to ještě vystínuj. Aha, vystínuj. Vůně. Tu barvu. Takhle to bylo. Jak to bylo? Tak no, to je dobrý. Hezký. Takhle to kladivo. No. Tady bude kladivo. Tak jak ho měl vyblý. A ještě bychom to měli udělat... Počkej, to je. Tady ještě jedna věc by někde měla být. Razítko? Tak a... Můžeme to nechat? Jo. Jo. Tak jo, tak se to udělá. Dělat dvě věci v tom videu. Ale lidi, ještě konec se vydělá není. Takže. No to se nevšímejte, že se to jmenuje horor. Tak. Přidáme si tu kusky. Tady tu je. Říkáme, jak to, že to je. Jo, dobrý. A, tak. Tady se napíšeme. Tak. Nebude, nebude si vidět jako ani šantovaná. Bude to speciální. Ne. Dáme, bude to sekeru. Ne, bude, je to jako meč. Ne tak sekeru. Sekeru, ať s tím rychle dělí. A bude to mezi věcma. Harvest level. To má 100. Nebo 1000. 100. Max je 10 000, takže dáme 10 000. Jako? A tady, efficiency. A tak speed by měl být efficiency pomalej. Efficiency, tak 20. 20. A 20, a tě prostě. A dáme si enchantability 10. A tak speed, nějaký nízký. Kolik tam máš attack speed, já nevím. Nižší než meč určitě. Tak, tak dáme 2. By měl být těžké. A tak 3. Ale zase by to mělo mít větší damage. Kolik to bude vybírat jako damage? Chápe.
o jedna větší, než by měl železný meč. Takže to mám, myslím, 5? Ano. Nebo kolik. A durability 100? Ne, dáme si durability 10, aby to taky něco vydrželo. Ano. Tak je to z Midrillu, jo? Je to z Midrillu, lidi. No jo, no. Tak aby to něco vydrželo. Dáme si random třeba cedulku. A tedy, tady to necháme, protože to... Ne, nechceme, aby to přece bylo angentované. Takže kde si se dáme nějaký triggy a bude se... Ale že příště ve videu budeme vytvořovat dokonce i dimenze. Ale třeba. Ale to tady musí být hodně lajků, jestli to nebude hodně lajků, tak... Třeba tak, kolik byste chtěli dva... Jako kolik já bych to, že lidi, já vím, že jsou, to dáj, tak bych dal 20 zhlédnutí a 5 lajků. Jo. To daj. Jestli dáte 5 lajků na tohle video. A 20 zhlédnutí, tak bude další videjko. Tak bude další videjko, ale to už bude speciální, protože bude vytvořovat dimenzi. Jo. Ale doufám, že tady bude u nás samo. Když to někoho hitne, tak mu to dává 5 textů. Proč? Dáme to tak, aby to byla sranda, save the mod element. To bude dobrý. A máme nový mod, lidi. Tady je. Rolík, pop. No to už tam dáme. Pop, můžu ještě to udělat jen. Lidi, tamhle vidíte, to černý je dimenze. Dimenze, jo. Lidi, teďka vám tady hodím. Hodím obchodní vám z rohlíku. Toníku v kanál a dejte mu tam odběr, protože máte pro 4 odběratele, začal se s tím teprve. A chce mít odběratele. A lidi, byl bych rád, kdybyste jim dali fakt odběr, protože Tonda pak bude víc rád a bude víc točit videa. Dej tak 6 odběrů na jeho kanále a bude jestli točit dál videa. Dneska vyvede 6 odběratelů, tak dneska napíšu ještě jedno video. Ale že to ani nebude. Dobře, ty Tondo. Tak. A jdeme si zahrát single player. Tak budu naštvaný na vás. Ale jestli to nebude, tak nahočím videjko. A lidi, vylejkujte si, jaký videjko, kdo hlasuje pro Minecraft, like. Co je tvoje dimenze, kámo? To je ten zasekaný svět. Teď je hrozně zasekaný svět ta dimenze. Jak to? Počkej. Já, on byl hrozně zalokovaný, lidi. Lidi, musíme si prostě udělat. Zavřeme Minecraft, ukončit program. Protože... Co to laguje, musíme si vytvořit úplně nový svět. Že lidi asi, jak spouští Minecraft, tak je to tady ta šipečka na hře, když je zelená, tak se to aktivuje. Někdo ještě? Jo, lidi, jestli si pamatujete, tak jsem vytvořoval, myslím, video tady to. Kopí. Jo. A to je můj první mod, ten někde. To je můj první mod, to je houska, myslím. Mám takže single player, první mod, bude to kráty, budeme dělat test. A dáme si super plat. To vlastně umožňuje, že budete mít plakatý svět. No, nevěděli. Aby jsme to tam mohli všechno testovat. Takže na plakatým světě se to sponuju slimové. Ano, přesně tady. A teďka, tady by ten mod měl zajít. A ne tady! Počkej. Ne, není. Jak se to jmenovalo? Ne, ono by se jmenovalo nějak... jo. Kamo, jak to... Ono se to do toho nepřidalo. Přidalo, počkej, ne, nepřidalo, počkej, já se to podívám. Mělo by to tam být. GSDB. Hele, počkej, ono se to ještě dělá, takže ne. Tak zatím... Jo, je to.
je to hotový liničky. Trvalo to docela vám. Jestli to tam teď nebude, tak se toho... A i pokud chcete, abych natočil další video třeba z módu tady, tak tady dejte, dejte odběr. A mě taky. Dejte odběr, protože ještě... Jinak se jmenuje Tondej Game, hodím vám to do popisku. Ondro, abys nezapomněl, že jsi v každém... Ondro, abys nezapomněl, že jsi v každém videu chtěl říkat, ať to lidi sdílí svým kamarádům. Tak ne. No jednou teď a po druhý nakonec lidi, to je nejvíc teďka. Teďka po lidi dlouho nebylo video, takže... No přesně tak. Ono to tady zase není. Je? Není. Ne, není. To je ta Ondrova nemůže. Není to bomba. A tady jenom God's War. Vytvořoval něco jako druhý most tohle. Co byste si tak to není moc God's War. Ten můj tak něco tak... Ej, tak můžeš tady ukázat všechny svoje mody. Jo. A lidi... A ukážeš to kopí? Rosy tohle, no. Ode mě nejlepší způsob budu, ale tady je kouzelná hůl a kopí. Tak. Kouzelná hůl mi zničil můj bratra, nebo na to byla to. Třeba, když to... To si to nechce. Thank you.
Oh.